kteří nalezli totálně stagnující, zaustalou, primitivní zemi, která s tím, s tou velkou civilizací stavitelů pyramid měla už společného skutečně jen velmi málo. A do tohohle stavu se nedostala ta egyptská společnost vlivem kolonizátorů. To byly příčiny vnitřní, domácí, společenské, a to by bylo na celou další, myslím, velmi výživnou debatu a mnoho dalších konferencí, proč tomu tak bylo. Děkuju. Já jenom pro ilustraci jedné věci, která tady byla řečena. Christof Gyi je sociální geograf, který napsal už 3 knihy o tom, jak se politicky mění orientace různých vrstev francouzské společnosti, a v té jedné knize dokazuje, že nositeli multikulturalismu ve Francii jsou příslušníci vyšších středních vrstev, kteří bydlí ve čtvrtích, do kterých migrant v životě nemá šanci se nastěhovat, protože to bydlení je tam šíleně drahé. On tam vypočítal dokonce, že průměrný dělník Francouz z toho, co si může měsíčně odkládat, by na bydlení v té čtvrtí horních vrstev musel šetřit 100 let, aby tam získal garzonku velikosti 2x3 metry. To je celá v podstatě. Za 100 let by na to našetřil. Takže oni vůbec neriskují kontakt v místě bydliště, neposílají děti zásadně do škol, kde chodí děti migrantů, a na trhu práce jim žádní migranti nemohou konkurovat. A ta druhá věc z těch životopisů atentátníků je patrné, že většina z nich, mnohem více z nich se radikalizovalo ve vězení než v mešitách. Prosím další dotazy. Jinak, vážení přátelé, hned to dám Jeremírovi Novotnému, ale povzneste svůj hlas, zklamala technika. Jo? Dobře, já mám, tačím na hlas říct. Já mám dotaz na panelisty. Může ten spor mezi Šíha a Sunni pomoct nám jako Evropanům? Protože ta válka tam je vlastně permanentní a teďka se připrzuje mezi Iránem a Saudskou Arábií. Děkuju. Oslabí to islám? Já jestli můžu začít. Tak jak se tady o tom mluvilo celý den a já s tím celou tu konferenci vlastně souhlasím, ten primární problém je uvnitř Evropy v její třídní struktuře, sociální struktuře, myšlenkových schématech, já bych se hlasoval dekadenci a tak dále. Pokud je to tak, tak nám nepomůže žádný konflikt mezi sunity a šiity, protože to nevyřeší evropskou dekadenci. Za druhé upozorňuji na to, že ten fenomén islámu, minimálně islámu v Evropě, je tak agresivní a dynamický právě proto, že tam silná vnitřní konkurence. Ty různé skupiny soutěží o to, která z nich bude radikálnější, která zastraší tu jinou a tak dále. Takže nečekejme, pokud bude šlo k nějakému velkému sjednocení nebo vnitřnímu boji, že by nám to nějak výrazně prospělo. Jenom já za sebe řeknu, že mně se v tuto chvíli zdá ten sunnický islám výrazně nebezpečnější. A to z toho důvodu, že je schopen generovat miliony a miliony nových lidí. Irán má problém s reprodukcí. Tam je to tak, že iránská populace stárne, nerodí se rodinám do dětí, vláda se to snaží podpořit, což v zásadě je pro nás dobré. To, co nejvíc hrozí, není nějaký teď asi opravdu jaderný konflikt nebo něco takového, a to, že se přesunou ty 100 000 a miliony lidí a obsadí další a další území. Aby se tohle mohlo dít, potřebujete generovat stále nové a nové lidi, aby vám doma nechyběli a mohli se obsazovat ta nová území evropská. Čehož ty šíjité v tuto chvíli nejsou schopni. Oni jsou rádi, že se sami reprodukují. Tady pan kolega měl. Dobrý den, jak se jmenuji Jiří Žihnalík. Já bych jenom zareagoval ještě, dovolím tady na to trošku. Když to porovnáme s evropskou situací, kdy protestantismus s katolicismem
trvalo to asi 300 let a došlo vlastně k vlastně vzájemné toleranci a časem k vzniku sekulárního státu. V islámu ten konflikt mezi sunity a šíity je vlastně skoro od samého začátku a dodneska to k ničemu takovému nevedlo. Je to dáno podle mě tou, vlastně tím, jak se islám sám sebe chápe, jak prostě jsou ty svatý texty, jsou nedotknutelné a tak dále. Ale já bych chtěl se vrátit k tomu původnímu tématu, o kterém jsme tady mluvili. V podstatě v některých těch předpěstcích padlo to, že je vlastně rozdíl mezi tou první generací z 50. 60. let těch imigrantů a s těmi současnými mladými a současnými migranty. Já si myslím a čerpám třeba od Tilo Sarrazina, že to je dané tím, jak ta společnost k těm lidem přistupuje. Amerika fungovala jako melting pot v době, kdy ti lidé, kteří do té Ameriky přicházeli, nečekali od nikoho nic, věděli, že prostě když se sami nepostarají, tak zemřou. Prostě musí být schopný tý divočině vybudovat nějaký hospodářství, který je bude živit. Nebo najít si nějakou jinou práci. Evropa se dostala do slepý pasti tím, že rozšířila právo, nebo sociální podpory, sociální stát, který budovala pro vlastní občany vlastně na celý svět. Jestli k tomu máte něco... Zkuste formulovat otázku. Já bych to zaměřil tady na pana profesora Kellera. A to tuším, tu otázku. Ta mladá generace, konkrétně ve Francii, je velice frustrována, protože jejich rodiče, kteří přišli po druhé světové válce v 50., 60., 70. letech, zažili velký mobilitní vzestup. Oni přišli z chudé země do bohaté, ve které našli práci. Našli proto, protože tam bylo hodně nekvalifikované práce, kterou Francouz vykonávat nebude. Oni zažili vzestup, dostali se k určitému malému majetku a najednou mají potomky, děti a vnuky, kteří mají vyšší vzdělání, než měli oni, když přicházeli, jsou teoreticky více kvalifikovaní a zažívají cestu a jsou závislí na svých rodičích, částečně kvůli tomu, že velká část nekvalifikované práce v rámci delokalizace přešla do chudých zemí, jako je Česká republika a podobně. Nějaká práce zůstala, ale přesto ve Francii je zákon, podle kterého, ať to učitelé udělají, jak chtějí, tak 80% mladých lidí musí mít maturitu. Tento zákon odepisuje těch 20% mladých lidí, kteří maturitu nemají, a tam jsou nadpropočně zastoupení potomci migrantů, proto stagnace a sociální sestup, a najednou jim někdo přijde ve Weimarské republice, Hitler řekl lidem, že jsou nad člověk, řekl to lidem, kteří byli v krizi, kteří neměli vůbec nic, kteří byli naprosto dezorientováni, a to samé dneska říká těm mladým muslimům ten imam. Velice podobný mechanismus. Já děkuju tady první řadě kolega. Já se jmenuji Robert Žák a mám velmi stručnou otázku a byl bych rád, kdyby každý z vás na ní odpověděl. Jaké vidíte největší nebezpečí v přijetí Dublinu 4 pro Českou republiku nebo v případě pana Banáše pro Slovenskou republiku? Jestli můžete odpovědět každý stručně jednoznačně. Děkuji. No tak pokud bude, ono to totiž pořád ještě není jasné, jak bude Dublin 4 vypadat, protože jenom malý příklad. Komise ve svém původním návrhu řekla, že ta země, která migranty nebude chtít přijmout, tak za každého nepřijatého migranta má zaplatit 250 000 eur. Ročně.
za každý rok. S tím, že je možné nepřijmout o jenom rok. Musí zaplatit pokutu a pak ho stejně musí přijmout. V tom návrhu komisí. Takže za ten další rok... Ne, pak už ho musí přijmout. Už se pak peníze neberou. A proti tomu zpravodajka Evropského parlamentu, liberálka ze Švédska, navrhla tento paragraf škrtnout, žádná pokuta, s tím, že není přípustné, aby to kterákoliv země odmítla. Takže zhruba v takové rovině se vedou ta jednání a mělo by to být prosazeno, protože to se prosadí, že je tak jako kvóty v polovině září 2015 na Evropské radě, třeba zase přes ty ministry vnitra. A jakmile to bude prosazeno, tak Česká republika patří mezi čtyři země, které by je měly dostávat přednostně, protože hustota migrace z těchto končin je u nás výrazně nižší než v jiných evropských zemích. To znamená, že pro nás to bude v situaci, kdy my navíc nebudeme mít vládu, takže nikdo nebude vědět, kdo to za nás vlastně přijal. Nikdo nekonec se dopovědět. To jste mě velmi překvapil, toho odpovědí, se přiznám teda. Doufám, že příjemný. Já si pochopil s výrazem Pecky. Já jsem to můj další kolegy. Ono, já myslím, že v podstatě jde o přijetí mechanismu organizované kolonizace, rekolonizace Evropy migranty a tohle, to přidělování těch migrantů je takový ten nejviditelnější strašák, ale já vidím vůbec to primární zlo už v přijetí té jednotné azylové legislativy na evropské úrovni, protože možná, že třeba v průběhu té negociace někdo ucouvne a že ta úřednická, ta administrativní procedura přidělování třeba se nebude konat, ale pokud bude jednotný azyl při šengenském prostoru, kde neexistují hranice, kde bude jednotné sociální zabezpečení těch migrantů na nějaké úrovni, tak ono spontánně nakonec k té kolonizaci naší země a té střední Evropy docházet bude, protože ono těm migrantům dojde, že za ty prostředky, které budou dostávat z Bruselu, se daleko lépe žije tady, než někde v západní Evropě a přitom ten rozdíl toho standardu zase tak velký není, takže a vlády do toho žádné nebudou moci mluvit, takže to si myslím, že je hrozba všeobecná, nejenom tedy to vlastně ty kvóty a přidělování a tak dále, ale vůbec už ten mechanismus a to vytážení azylové problematiky na tu evropskou úroveň. To už samozřejmě špatný. Já vám ještě k tomu můžu... Předloni v srpnu dal rozhovor eurokomisař Oettinger, ve kterém říkal, že povinné kvóty nemusí být, pokud se podaří prosadit jednotná sociální dávka pro azylanty v celé Evropě. Já jsem to počítal jenom tak na koleně, pro Německo minimální sociální dávka by byla úplně naprosto minimální, by nemohla jít pod 400 eur měsíčně, což by například v Bulharsku znamenalo, že by ten azylant dostával měsíčně více, než si viděl 2/3 bulharských zaměstnanců a dostával by asi 5x více, než jsou dávky pro chudé Bulhary. To znamená, že to by vyvolalo obrovskou krizi v té společnosti. U nás by to znamenalo zhruba na úrovni starobního důchodu. Já jsem chtěl, pan profesor Mopratel, mal jsem tuto debatu asi před 3 týdny s velmi vysokým německým diplomatom, z které jsem ho smutil, oni netušili. Oni absolutně nechápu, aké sú reality, v akých reálnych finančných pomeroch žijú naši ľudia a ich ľudia. A keď som mu povedal, že my nemáme na to, aby sme dali toľko peniazí migrantom ako dávajú, oni povedali, že museli im dať toľko
Ako ste to teda spomenali? Ja som povedal, ak toto Brusel spraví, tak to je jasná revolúcia v Bulharsku, Česku, na Slovensku, pretože ľudia, ktorí tu 30-40 rokov celý život idú a dostane polovicu z toho, čo dostane migrant, ktorý sa príde bez toho, že by niečo, že by priložil ruku k dielu. A na to sa ma ten Nemec pýtal, no ako vidíte ďalší rozvoj, ďalší vývoj situácie v Európe? Ja som povedal, nevidím to dobre, vidím to, bohužiaľ, vidím to v korozii Európy, pretože a niekto sa bude z toho tešiť, lebo ja považujem Európu za dobrý projekt, ale nie takú, ako nám ju teraz nanúcujú. Takže vidím to, bohužiaľ, v tom, ak nám budú nútiť kvóty s takýmito podmienkami, že vlastne budú dehonestovať našich ľudí, uprednostňovať migrantov, tak tu nastanú, pokiaľ vlády na to pristúpia, tak nastanú revolty z dola a jednoducho bude tu veľmi dramatická situácia. Já jen upozorním na to, že Evropská komise někdy jde i takovým jako mírnějším způsobem, a sice to, že ten návrh, který hodně kontroverzně odloží a přijme ho za rok pod jiným názvem. Takže možná, že se podaří něco takového. Ale já svým způsobem nepovažuji Dublin 4 za takovou katastrofu, protože myslím, že by to jenom ukázalo něco, co se teď děje o něco pomaleji a děje se stále, bez toho, že by to vyvolávalo jakoukoliv společenskou reakci. Protože to, že je mnoho imigrantů, kteří jsou hlášeni v Německu, berou tam sociální dávky a fakticky žijí v severních Čechách, prostě s tím jsme se už nějak smířili, teď mi říkali lidé v Brně, že u nich je to taky, ovšem tam jsou migranti z Rakouska, víme, to zase jim se od lidí, co pracují na podatelnách krajských úřadů a tak, že opravdu denně chodí žádosti o nostrifikaci diplomů třeba ze Saudské Arábie, o povolení k trvalému pobytu a tak dále. Většinou to jsou lidé z bývalé střední Asie nebo z té bývalé sovětské střední Asie, to znamená relativně pohodoví lidé, kteří se až tady radikalizují. Také víme, jak v Čechách rychle přibývá mešit. Takže ono, i když nebude žádný Dublin, tak je ten vývoj, který dnes je v západní Evropě, bude o něco pomalejší, bez toho, že by to vyvolalo nějakou společenskou reakci, protože pořád ta média budou moci říkat, ono se vlastně nic neděje. Ano, tady byl zločin, tady se něco stalo, tady jsou podány diskriminační žaloby, ale ono to vlastně není. Zatímco kdyby se to stalo, když to řeknu skokově, tak podobně je nějaká naděje, že by to vyvolalo společenskou reakci, a teď nemyslím ve smyslu nějakého násilí, ale ve smyslu jsou prostě volební změny, politické změny, jo, prostě ideové, prostě změny atmosféry ve společnosti a to prostě budeme. Já jsem myslel přesně to, co jste povedal pan Hampl. Myslím, že budou nějaké revoluce, ale jednoducho, keď začne Brusel tlačit, viete si predstaviť, po včerajšom zdrvujúcom víťazstve Orbána, keď začnú tlačiť na Maďarov, tak jednoducho Orbán vyhlási referendum o vystúpení z Únie. A toto bude reakcia, jedna, druhá, tretia, štvrtá krajina a potom už tie dôsledky, ani si nechcem predstaviť. Prosím, asi ešte pán Vás. Odpovím veľmi stručne, to největší nebezpečí vidím, že to česká vláda přijme a za 2-3 roky to tady bude vypadat jako v západních, západoevropských městech. To je to nebezpečí. Čili já bych trval na tom, aby to všechny středoevropské vlády zásadně odmítly i za cenu sankcí, které pak nebudou plnit a nechají se vyloučit celé. Což je rychlejší. Než nějaké referendum, které, jak vidíme, v Británii pořád ještě probíhá a možná ani pořádně nedosáhne toho, čeho chtělo. Omlouvám se, mám k tomu doplnící otázku, jak se tomu můžeme bránit, kolik je cest, jaké jsou různé cesty, jak se tomu bránit, tomu Dublinu 4. Já bych jenom rád připomněl, když dovolí tam, jste to směřil na všechny, já se necítím být součástí, jsem tady za moderátora především, ale připomínám jednu věc, a tak možná bude zajímavá pro pana profesora Kellera. My máme Lisabonskou smlouvu podepsanou a v ní je fenomén, který se jmenuje sdílená odpovědnost. Oni se na nás vlastně nemusí na nijak ohlížet, nemusí se nás na nic ptát, žádné speciální kvóty, žádné Dubliny, nic takového, to je hra na demokracii. My už jsme podepsali díky ODS, to si jmenovitě řekněme, díky ODS,
jsme podepsali svoji kapitulaci a odevzdali jsme všechny nejpodstatnější pravomoci, kompetence a rozhodovací do Bruselu a dneska jsme v podstatě v poloze bezprávní kolonie. Takže tohle to všechno já vnímám hlavně jako daniny pro média. No já se přiznám, že to vím, ale nevím, jestli to by prezident Miloš Zeman, který prohlásil, že on to prostě nepodpíše. Pokud bude přijat Dublin 4, tak to nebude doporučení, ale bude to nařízení, které nebude podpisovat ani prezident, ani to nebude schvalovat parlament. A bude to automaticky implementovat. Ano, rozumím. Ale jak se tomu tedy můžeme bránit celkově? Jaké jsou cesty obrany? Kromě vystoupení z Evropské unie. No tak museli bychom mít vládu, která by řekla, že to za cenu sankcí nepřijme. Bude někdo podepisovat z té vlády, nebude? Nebude. Vláda by řekla, že neudělá nějaká prováděcí opatření, aby po technické stránce bylo možno tady ty lidi přesunout a ubytovat. Prosím vás, hlásíme se, prosím o další dotaz. Ano, prosím. Já bych to chtěl vrátit trošku na zpátek. Moje jméno je Vlk, starší, takže některý mě asi znáte. Chtěl bych se ptat ale kohokoliv, možná pan doktor Weigl, který je arabista. Já postrádám v té diskuzi vůbec o Arabech a o muslimskému nájezdu na Evropu základní otázku, a to je boom porodů. V podstatě boom nárůstu obyvatel těchto krajů, těchto zemí, demografická exploze, kterou my jsme do určité míry zavinili, ale nemůžeme za ní, ale i když vyhodí nás Unie, složí se Unie, vytvoří se Velký Německo, vytvoří se nějaký Vyšegrád, ty lidi se budou rodit a rodit. V té knížce, o které mluvil pan Keller, já jsem člen klubu Žila Verna, taky znám. On tam říká, budem je kulometama střílet ten Francouz, ten kapitán. Když budou ty černé, on mluví o černoších, budou na tu Evropu, ale to je momentálně neřešitelný. Ovšem, před druhou světovou válkou si taky nikdo nedá představit, že Němci budou házet živý děti do pecí. Takže otázka je, budeme-li v Unii, nebudeme-li v Unii,